Takže zdravím všechno lidstvo a zvěř a vítám vás u dalšího videa z hry Hacové Roj 4 u našeho Rakousko-Uherska. A možná si říkáte, co se stalo, pokud jste viděli předchozí díl. Tak nevím proč, ale zapl jsem hru a nevím proč. Ale save tam nebyl. Nijak jsem nic nemazal, nic jsem neměnil. Takže opravdu nemám ponětí, co se stalo. Ach jo. Za chvilku by se to mělo obnovit. Možná bych to mohla i urychlit, to je pravda. Kde to je? Jo, tady. Náznak zlepšení vztahu. Což se bude hodit u Československa. Obnovení Rakousko-Uherska, no. A prostě nevím, co se s tím savem stalo, takže... No. Jak si se teďka musel značit od znova. Rakousko tentokrát referendum přijalo. Oh. Rakousko tentokrát referendum přijalo, takže bohužel Trianonská smlouva, to mám pořád, no. Svět už je bohužel takový, že jo. No ale to budu muset počkat, až bude myslím 30% napětí, abych mohl po případě vést válku s Jugoslávií potom. No to pěchotní vybavení to snad nějak vyřeším, ale jako... Zase ten personál to bude těžší. To snížíme, to tolik nedropuje FPSka, ale to je jedno. Ach jo. Čechoslováci už tu budují po to, jestli to jmenuje, pevnosti. Snad se rozhodnou správně a budou se chtít s námi spojit. Tentokrát by do toho žádné Německo nemělo zasáhnout. Mají Berlín. Výborně, takže to za chvilku padne. Ale potom budeme muset co nejdřív jako vyhlásit pak válku té Itálii, ale to zrovna nevím. No. To potom uvidím. Jak to bude. Jak to dopadne. Led ve formaci. Střemhlavé bombardování. Ochrana Československa. Ale čistě teoreticky by nám nic nemělo bránit. Pákistán vyhlašuje válku Indii. No jo, Bílý mír potom bude a potom... Tady bude ten, já nevím, jak se to jmenuje, Bangladeš. Edward VIII. Posiluje královskou stranu.
Uvidíme, jak se Čechoslováci rozhodnou. Ale já doufám, že náš prospěch dobře. O, vylepšení dělostřelectva. Mohl bych i tanky zatím modernizovat, jako zatím jako nemám na to nic. De facto. Zlepšit vztahy, co to jde. Jujda. No, máme na to 12, no 11 dní. Tak uvidíme, jak se rozhodnou. Mexická junta vyhlašuje válku Mexiku. Jak jinak? Jak jinak? 5 dní. Hej. 5 dní. Jako budu doufat. Jo. Výborně. Výborně. Líp to snad ani nemohlo dopadnout. Hej. Přidělím jim aspoň jednu tankovou divizi. Takže... Takže se nachystáme na Rumunsko. Nárok na Transylvánii. Což teda máme. Budeme si tu Transylvánii nárokovat. Je to naše území. Naše právoplatné území. Nebo spíš to bylo. Tím pádem vlastně je to naše území. To jako důvod postačí. Koho se ale zeptat? Hej, tohle bych mohl zrušit, že jo? Tady toto. Stíhač. To je teda fakt pěkné toto. Nevím, do čeho to dát, zatím do vybavení.
Nároky na Galicii. Ne, blbost, to má být, to bude asi ta Halič, ne? Nebo já nevím, jak se to vyslovuje. Teda vyslovuje, nevím, jak se to má vyslovat správně, takže když tak sorry, ale myslím, že to byla Halič. Ta část na severu. A tady ty oblasti by tomu odpovídaly zhruba. To si bude chtět nárokovat Sovětský svaz, takže zrovna nevím, jako... S Německem to teď vypadá všelijak. Ach jo. Takže koho se potom optám? Ty vado, možná Itálie, protože Německo má svých problémů dost. Británie, ta nevím, na čí stranu se přidá, protože to jsou neutrální, my jsme taky neutrální. Jsme mohli čistě teoreticky s nimi trošku zlepšit vztahy a možná by se přiklonili k nám, než k Rumunsku. Německo vyhrálo. Teda to dobré Německo. Ještě bychom s nimi mohli vylepšovat vztahy, že jo, aby náhodou nechtělo nějak paktovat s Rumunama. To zrovna nechci. Moment. Jo, Rumunsko odmítá vydat Transylvánii. Tak to přehnali. Samozřejmě. Francie podporuje Rumunsko. Jejde. Výběr prostředníka. Francie podporuje Rumunsko, takže bychom mohli Británii zkusit. Snad ta Británie se přikloní na naši stranu. Co to bylo? Rumunsko mobilizuje. Ajaj. Vybrat prostředníka. No, takže Itálie nechce, no zkusím tu... Výborně! Tak, jen tak ze srandy. Jen tak ze srandy jsme mohli dát tu Itálii. Nejvíc, co jsme mohli získat. To už je stejně jedno, stejně máme Transylvánii celou, takže Rumuni si můžou nechat ten zbytek samozřejmě, něco jiného bych sem teď mohl říct. Smlouva z čeho si? Žádnou frakci nemají. Jak založí tu frakci, tak... No. To bude celkem blbé. Tyvaro, kdy bude to smlouva zbledla? Ako je to ještě brzo, ale dám to zatím zkoumat. Ach jo. Tím, že když máme tu smlouvu s Trianonu, tak musím buď to jít fokus, teda fokus, jo, musím buď vyzkoumat potom fokus smlouva z Bledla, a nebo počkat, myslím, až bude světové napětí 30%. Neutrální, no, zlepšujeme s ním vztahy.
Nějak extra nic proti nám nemají. Naštěstí krize byla zažehnána. Takže... válka s Rumunskem naštěstí nebyla, což jsem chvílema myslel, že fakt jako bude. Že nastala naše černá hodina. Rakousko-Uhersko opět selže. Naštěstí se tak již nestalo. Chorvatsko. Vlastník není ve frakci s Rakouskem-Uherskem. Ty vado. To zase jako nechci, aby vzniklo nezávislé Chorvatsko. To by byl problém. To bychom měli jen některé území. Nechci. Nebo že bych si zabral jen něco a zbytek bych dal loutku. To je pravda, to nemusím celé to pobřeží hlídat sám. Itálie si to bude nárokovat, ale oni jsou komunisti a do pytle. Mají zaručenou nezávislost, no. Zanicování převratu demokrat... ne, fašistický. No, to bude ještě sranda. Budu muset u nich vyvolat převrat, jinak nevím, jako... Jo, dolesti se přidají ke kominterně, tak to bude jako docela sranda. Pochod k pobřeží. No protože samozřejmě proti Sovětskému svazu nebudu nic moc jako dělat. Toho moc nezmůžu, že jo, proti... obnovení císařství. No, jenomže oni zase budou chtít garantovat Polsko, že tam je možnost, když Polsko vrátí ty staré oblasti, tak... No... když vrátí Polsko, tak je ty prostě ty staré oblasti, nebo ne staré oblasti, ale toto, co bylo císařského Německa. Tak vlastně Německo jim za to bude garantovat nezávislost, což je dobře. Protože by to byla... protože oni by měli vlastně válku se Sovětským svazem a třeba by to i vyhráli. No. A posílit popularitu nemůžu, protože... vlastně já nemůžu jako neutrální, jakož to neutrální prostě nemůžu. Do pytle, toto vypadalo tak super a zrovna se to pokazilo takto. Toto fakt vypadalo nadějně. Tady se můžu jedině opevnit. Stavím více civilních továren. Zatím nic víc nemůžu jen nečinně přihlížet. Investice do zastaralých polských oblastí. To bude ještě sranda.
Aha, dokonce 25 napětí ve světě, ale problém. Prostě zaručenou nezávislost od Sovětského svazu, to zrovna je v háji docela dosti. Obnovení říše. Potom půjdu na návrat Benátek, ale potom teda jako nevím. Jedno lepší jak druhé teda. Aha, toto by mělo být teda srbská, ale údajně to patří Chorvatsku. Obnova státu. To je pěkné teda. Ono se to vždycky musí nějak pokazit. Abych to teda tady ukončil.